Karviná. Co tam zase děláš? Společná služba Československého rozhlasu. Chceš ty Pařízkovi zase vytopit? Motoristu. Ty nemáš rozum. Proč si to dáváš tak plný? Co? Proč si to dáváš tak plný? Aby mi nekoukali kolena. Ach jo, tak dělej, ať to stihneš. Hele! 50 korun ti bude stačit, doufám. No to nebude. Musím ještě koupit benzín a taky nějakou flašku bych měl koupit. Benzín si kupoval včera. 50 korun ti stačí bohatě. No. Tak co, no tak tohle tam mám jít? Prosím tě, ty děláš jako kdybys měl na vybranou. No, ve Větrovce tě tam nepustím. No, já v tom tak nerad chodím. A kam to jinam chceš nosit, mě řekni. Na svatby. Na pohřbě, ale ne na výročí. Ukáž. Hoď ti to náhodou sluší. No. Co bys chtěl, jsi pěkný. Papa. Počkej. A ne, aby zase... Buď hodnej. Spolužačky, víš, kolik mi. Spolužačky mi nevadí. Ale spolužáci můžou mít mladý manželky. Papa. Pa. Ahoj. Se, kamaráde, vypadáš jako vrchní. Nezlobíš se, nezlobíš. Ani trochu. Ani trochu. A že se přece jen trochu zlobíš? Vůbec ne. Naži, trochu se zlobíš. Trochu, jo. Naschledanou. Tak. To byly tři myslivci. Počkejte! Já vůbec nejsem vrchní, jděte dovnitř a tam zaplaťte. Ne, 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 počkej, počkej, pojď sem. Podívej se mi do očí. Hele, jednou jsi vrchní, tak se to nestydí. Je to krásné povolání. Lidi dělají horší věci, nemám pravdu? To je pravda. No tak vidíš, já piju, a ty inkasuješ. Tak si to vem a nezlob. Co mám s váma dělat, no? Ty už končíš, kam jdeš? Na sjezd. Aha. Strčil byste do mě, prosím vás. Jo, jo. Jestli neupadnu. Vrchní mají dneska sjezd. Proto já se ho nemohl dovolat. To je krásný povolání. Krásný. A tohle to je moje nejmladší dcera Duška. Tohle je prostřední Tereska. A tohle je nejstarší Kačenka. No a pak už to moc nešlo. No tak. A tohle je Jugoslávie. Tam jsme byli vloni. Toho pána vlevo si moc nevšímejte, to je můj muž. No a to je o mě snad všechno. Tak a teď mi honem někdo něco nalejte, protože mi z toho povídání vyšlo v prku. No tak já jsem šel po maturitě na tu strojařinu, pak jsem byl 2 roky v Plzni ve Škodovce, pak jsem byl 3 roky... To jo, počkej, 3 roky v Indii, potom tady je máš
Dva roky v Mongolsku, pak jsem dělal našeho zástupce v Egyptě, pak byla Kuba, Líbie. Řekni radši, kde jsi nebyl, bude to stručnější. No jo. No a dítě mám jedno. Jirka po tatínkovi. Pusto, pane vrchní, vy nás zanedbáváte. Ale ne, tohle je manželka. No, to pane vrchní, mě nejdřív. Co máte v ruce, já piju všechno. Vaňku, Vaňku, ty špatně skončíš, jak říkával pan profesor Přikryl. Ježíš, jel svíte! Podívejte se, kdo přijel! Ty prosím tě, já bych tě vůbec nepoznal. Ale věče, víš, že jsem si zrovna včera na tebe vzpomněl. Jak jsi na tom vzpomněl? Dalibore. Rudy. Ahoj. Manuelo. To je můj kamarád, Dalibor Vrána. Seděli jsme spolu kdysi dávno. Poslední na věci u zdi, já vím. Ano, správně. Ruku mi políbit můžete. To se tady smí, viď? Můžu. Prosím tě, samozřejmě. Tady jsem přinesl. Koňáček? Ale to si nemusel, tady je pití. Pojď, tak pojď další, si sednout. Kdo je na řadě? Vrána. Co jsi dělal od maturity do dneška? No, a? Tak... Já jsem po maturitě se vyučil jako knihkupec, pak jsem nastoupil jako knihkupec a jsem pořád knihkupec. No tak takový životopis psát, to musí být radost. Já jsem vám ještě neukázala tu svou holku. Vrána nám ještě nedal fotky. Tak to je naše Ivana. A teď ty Vránovi. Tak tohle je moje první žena, Miluška. Tohle je druhá žena, Vlastička. A tohle je Helenka, stouží teď. Jeho dcery? Ne, jeho ženy. Tak ať to dorazíme, tak Valento. No tak, já jsem po matuře dělal fotografa. Nahý modelky. Dalibore, musíš ke mně přijet na chalupu. Krovy z Modřínu. Líbí se ti Modřín? Líbí, moc. Hele, pojď sem, pojď sem. Jano, prosím tě, já jsem se chtěl zeptat. Moment, počkej. Ano, moment, jo. To bylo takhle, když jsme skoro odpověděli, když jsme přišli. Když jsme potom se s ním potkali ve dveřích, tak on říkal, že... Poslyš, kde ty jsi seděl? Vepředu. První lavici? Ještě víc vepředu. No, tam už je přece jenom katedra. No, tak tam jsem seděl. Dalibore, je tohle to možný? Pane profesore, no já se vás nepoznám. Pane profesore, já se vás nepoznám. Pane profesore, udělejte nám tu radost a pojďte nám zapálit. Prosím, prosím. Teda já jsem. Promiň. No, prosím. No to je... Já to... Vemte si takovýho Rudu vyskočila. Ve škole měl co dělat, aby vůbec prolez. A teď má takovou vilu, takovej život. A já jsem mu napovídal, slohy jsem upsal, jak jsem dopadl. Víte, podobnou tematikou se zabývá i Fráňa Šrámek v Měsíci nad řekou. Pochopitelně tady se nejednalo o problematiku peněz, šlo spíš o ideály. Svázanost křídel, tomu říkají. Však se pamatujete, student Hlubina chtěl napsat román, a skončil jako majitel papírnictví. Jaké jste měl vy plány v ráno? Mně se odehřeval, líbili ženský pan profesora a na to jsem dojel. Tak ženy se líbí leckomu v ráno. Mě víc? Já mám totiž chorobnou fantazii, pane profesore. Já potkám ženskou a okamžitě strašně plasticky vidím, co by se s ní dalo prožít. Ale strašně. Já jsem myslel, že to v pubertě přejde, ale kdepak. Tak to byste se měl rychle začít léčit, ne? Já už jsem s tím byl u doktora. Co říkal? Že to má taky. Ony ty mrchy na mě asi vidí, co já si všechno představuju. A to je láka. Já se vám nechci chlubit, ale někdy po mě doslova jedu. No to musí být docela příjemné, ne? Až na ty alimenty. Pane profesore, vy se smějete, ale mě je 40. Nikde jsem nebyl, nic nemám. S
každého manželství jsem vyšel oškubaný. Podívejte se na mě, jak vypadám. Velice zachovali. Pane, vypadám jako vrchní. Zmáčíte si šaty. Já vás hledám. Věnujte se mi trochu. Pojďte. Poslyšte, já jsem vášnivá čtenářka.